Dobrý den, přátelé, současní i budoucí. Vítáme vás u 45. vydání podcastu Kecia Politika. Ještě pět dílů a doženeme pět křížků Jagra. Co tomu říkáte, pánové? Tak je to hezky zahřívací kolo 50 dílů, ne? Určitě. Dobrý to, den, taky všem. To teda, dobrý den. Na úvod všem děkujeme. Minulý čtvrtek v brněnském klubu Sono a v pátek v Břeclavi jste vytvořili během živého vystoupení kecu a politiky fantastickou atmosféru. My jen doufáme, že jsme vás nesklamali. Chceš tomu něco říct, Petrosi? No já nevím, jestli jsme sklamali nebo nesklamali my, ale každopádně nesklamali teda diváci z Brna, kteří jenom potvrdili tvrzení o ty Klem z JAR, že v Brně jsou nejlepší fanoušci v celém státě. Nebo Ivana Mládka, Brno je zlatá loď. Brno je zlatá loď, přesně tak. <laughs> no a velké díky všem za milé pozornosti, například Martině a Martinovi Slavianíkovým ze Zlína. Namísto hokejového zápasu Zlín-Kladno, kde měli možná poslední šanci vidět Jagra, což teda pochybuju, přijeli do brněnského klubu Sono a přivezli nám perfektní Slivovici. Padla hned druhý den před že to bylo taky výborný, takový undergroundový. Tak se mi to líbilo, tam se mi to taky moc líbilo. Jo, jo, jo. No, ale můžeme se vidět už 17. března, protože to vystupujeme ve Frenštátu a o den později 18. března ve Vsetíně. Takže doufáme, že se uvidíme osobně. Jenom bohouši říká se na Vsetíně. Na Vsetíně. Hmm. A, pak, a pak ještě v Děčíně. Pak v Praze, 28. dubna v Děčíně a pak budeme mít v krátkém sledu tři vystoupení na přelomu května a... Dubno. dubna a to vám všechno příště řekneme. No, radost nám udělali taky ti dva borci, co rozjíždí cykloturistickou aplikaci na kole i pěšky, kteří přišli s tím, že tam zařadí výlet do Malhostovic. Vřelé díky. By nám měli zaplatit na úřadě nebo v nějakém centru turistickým nějaký poplatky za to. <laughs> tak, stejně, nás mohli stejně jako děkujeme klukům, co rozjeli firmu Chili Maga e, za různé pasty z Chili. Cítil jsem to teda včera, ještě včera večer, ale všechna čest, ať se daří. Jo, a taky klukům z Poličky zase přijeli po špatných silnicích, takže díky za ty piva, nejlepší bylo to řezané. No a taky děkujeme za množství vína. To má člověk z toho, že jede do vinařské oblasti, takže díky vinařství plenera a dalším. Potěšilo to, nemůžeme vyjmenovat všechny. Tento pořad obsahuje placement za darmo. <laughs> no a já si nemůžu odpustit malou příhodu. Jenom díky živému vystoupení a politika v Brně jsem po více než 40 letech objevil svého ztraceného bratrance Fandu Pečinku. Už nebydlí na Vysočině, ale ve vinařském centru v Kobylí. Má tam vinohrad a sklípek. Takže, Petro, si, já si říkám, nemáš pocit, že děláme něco špatně? Lidi vyrábí, jak jsme tady řekli, vína, slivovice, čili pasty, dorty, koláčky, a my tady v tmavé žuvaní, žuvaní a studené med. místnosti něco huhláme do mikrofonu. No, tak musíme se dostat k moři někomu. Já bych jenom doplnil, že pokud vás zajímá něco zajímavého z kobylí, tak je tam krásná vyhlídka na Vinohrady. <laughs> a to <kdo má, laughs> do je to převezme po té toušlové, jako tu tou lavku a pošleme ho do český televize. V opravdu doporučuju. No, a ještě Petro, si než začneme se bavit o politice, předběžně řekni, co připravujeme pro náš fanouškovský hardcore, myslím to noční setkání v tajném baru. Připravujeme pro naše podporovatele z řad předplatitelů nový takový formát, kterému pracovně říkáme backstage, kecu a politiky. Ale to nebude kecání, ale, ale, ale audio kecání a ne, podcasty? Ne. Takže budeme se náhodně, tajně setkávat se svými panoušky na různých místech v republice a oznámíme to pravděpodobně příští týden, možná ten další. A bude to taková trošku bojovka s náma, aby jsme se všichni dobře pobavili u toho, <laughs> takže uvidíme. Počkejte do příštího dílu, my představíme nový formát, který se bude nad backstage Ketsu a politiky a, a pak si to spolu užijeme. Tak, a pojďme k dnešnímu tématu. Nemůžeme ho otevřít ničím jiným než opět situaci na Ukrajině. Já se přiznám, že v neděli večer jsem volal Petrosovi a říkám, Petro, si musíme, stejně jako jsme keci a politiky začali vrbětice, my dokonce dva díly po sobě jsme měli, tak teď se musíme znovu, znovu, zabývat tou Ukrajinou. On se trošku spěčoval, že už Ukrajiny bylo dost, ale vidíte, vidíte, co se stalo včera večer. Není nad to mít telefon na Vladimíra Vladimiroviče, já se přiznám, že jak on měl ten projev a jak tam měl ty starý telefony, tak já mám telefon na ten druhý vlevo, na takový ten bílej, zažloutlej, s, s, no, s tím faxem. No, nahoře, faxem víš? No. Takže Uh, naše kolegyně Lejla Chadalíková, nevíme si to, Máťo četl včerejší její post, to je jeden z nejvtipnějších postů, co jsem, co jsem na Facebooku kdy četl, tak ona tam napsala, že její nevlastní otec uh, působil stejně jako Vladimír Vladimirovič, že vždycky, když k němu přišla do dílny, <laughs> tak tam měl na stole vždycky řadu těch nefunkčních telefonů a televizí telefonů, a různých přístrojů. A vždycky samozřejmě mu bylo muselo být jasný, že je nikdy nesprovozní, ale nikdy se té šance sprovoznit je nevzdal a vždycky je tam měl. Tak, tak Leila psala, že na ní působilo to včerejší vystoupení. Byl to velký, velký obdivovatel slaboproudu a taky zároveň velký pacifista. Škoda, že ta náklonost mezi ním a Putinem není jako vzájemná nebo podobnost. Já jsem si zase, já jsem si zase když jsem ho viděl, tady toho gumáka, tam včera mluvit, tak jsem si vzpomněl na... Seriál Smolíkovi, kde bylo to SM, SM, SMLMOS, se. Taky si myslím, že Vladimír Putin už si víc telefonuje s nějakýma jinýma dimenzema. Dimenze, <laughs> tak Takže eh, my jenom krátce se zastavíme u toho, eh, co se stalo, nestalo. A ten ruský problém probereme taky trošku z jiného pohledu. Eh, podle nás ten ruský problém má, je taky problém česko-český. 31 let po odchodu sovětských okupačních vojsk z Československa a z území České republiky jsou tu, zdá se nám, opět docela početné vrstvy těch, pro které je Rusko, jak bych to řekl, nejen alternativou, zahraničně politickou alternativou, ale taky vnitropolitickou. Takže, takže pojďme na to. Časopis Reflex uvádí podcast Bohumila Pečinky a Petrose Michopulose. Keci a politika. Ten Putinův projev, já myslím, že přesně ilustroval to, o čem jsme tady ten minulý podcast mluvili. Přesně o tom, že vnímá Ukrajinu jako součást Ruska. Vnímá to tak, že v letech 2013 14 tam proběhl státní převrat proti proruskému prezidentu Janukovičovi. A dnes, jak říká Putin, je Ukrajina nástrojem západu v boji proti Rusku. Jo? A proto je nutné uznat suverenitu otržených republik Doněcka a Luhanska, protože, a to je teda silný vyjádření, zde dochází ke genocidě ruského obyvatelstva. A proto je tam třeba taky poslat bojsko, protože o to požádali... Ty uznané vůdci republiky. nově uznané uznaných republik. Které uznal jenom, on. Hele, dneska máme skvělé možnosti, všichni si můžou najít na YouTube různé projevy, ale přesně takhle Hitler zdůvodňoval odtržení sudeckých oblastí od Československa koncem 30. let. Strašně mě to připomnělo, tu, tuhle tu dějnou kapitolku. Co ty? Já jsem si myslel, že Hitlera vytáhnu první a, našel jsem si tady několik poznámek, Neříkej Hitler, neříkej Hitler. A pak přijdeš ty a vytáhneš Hitlera jako první. No to nešlo, to nešlo. Já jsem to včera ještě, ještě v noci poslouchal a asi, asi do tří do rána jsem tam u toho, u toho usínal, u všech těch zpráv a tak jsem si to jako promítal a říkal jsem si, to nejde, to nejde. Ten, to je ten model, jako ten, ten postup, jo. ten je ten je téměř stejný. Ale uh, já, já se teda budu vyhýbat tomu slovu. Ne, nemusíme ho já budu už říkat, používat. Já budu, jasně. já budu říkat nacisté. Ale e, s, samozřejmě, tak ten mediální prostor je toho plný, toho srovnání. Zase jsme slavní, že jo, přes ten Mnichov, ten nás jako asi se <laughs> náma potáhne ještě sto let. Ale tam je, tam je zajímavá ta věc, že e, to se netýká jenom toho, co říkal včera, že jo, ten Putin. E, to se týká. Celého toho procesu už od roku 2014, že jo? kdy zjevně oni, ačkoliv si to Západ myslel, tak neopustili tu myšlenku toho, toho Novoruska. To znamená, zabrání kromě Donbasu celého pobřeží Azovského, Černomorského až přes Krym-Goděse a pravděpodobně do Podněstří, aby odřízli Ukrajinu uh, úplně od toho moře ano uděla, a, jak to říkají udělat z ní vnitrozemský stát udělat jak říkají vnitro, někteří poslanci. Zřekat vnitrozemský vnitrozemský A uh, zajímavé je, jak uh, on opravdu přesně jak ti nacisti jako stupňuje ten tlak a používá, používá úplně stejnou technologii, jak používali oni, která uh, se ne tak často do těch, do těch médií dostane. Ale a hlavně uh, my si díky té povrchnosti té výuky, té toho dějepisu ve školách, jako ty věci nepamatujeme, nebo o nich ani nevíme, že se opravdu odehrávaly v těch 30. letech úplně stejně. Jo. Že nejdřív, nejdřív se spochybňuje ten stát jako takový, pak se vytváří uvnitř těch, toho národnostního kusu, kde žije jiná národnost, a u nás to byly sudety, tam je to ten Donbass, se vytváří různý jako politické uskupení a, a celé to směřuje k tomu, aby se to, aby se to území prostě otrhlo od toho, od toho, vlastního státu. A ti, a ti, ti nacisti dělali úplně to sami. Jo. Když, když budeš sledovat, co se odehrávalo ať už v době toho roku 14-15, kdy se vytvořily ty, ty Doněcké republiky a otrhl se Krym, nebo teď, při té eskalaci toho, té olympijské války, kterou si teď tady Putin jako naplánoval. Tak oni říkají úplně to sami. Používají stejné slova, genocida, Ochrana uh, ochrana ruského obyvatelstva. Hele, ale ta, to slovo genocida, to mě zarazilo nejvíc, protože to přece je nějaký zahraničně nebo lidskoprávní pojem, který má určité charakteristiky. Ano, Stejně ale, jako když řekneš o epidemie nebo pandemie, to má nějaké charakteristiky. Nebo auto. A ano, a použít to jako v téhle situaci, to je úplně na hlavu. Ale, ale to je přece jako. Ten, ten, Putin tím včerejším projevem jako završil tu, tu proměnu toho, toho svého loži režimu, který se tváří, že demokracie a probíhají v něm volby. A definitivně se demaskoval jako, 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 nedemokratický, autokratický stát, kde prostě neplatí žádný pravidla a kde uh, nesvrhnutelný vůdce Vladimir Vladimirovič Putin. Už může těm svým obyvatelům říkat úplně, co chce, protože definitivně ovládl už před časem jako ten veřejný prostor a má klíček pravdě, protože žádný jiný názor už tam jako není možné prezentovat. Před ti lidi, tí lidi, kteří by ho prezentovali, jsou buď mrtví, nebo jsou někde na Sibiři, anebo jsou mimo Rusko. Uh, v podstatě tam neexistují nezávislé, nezávislá média ani nezávislé organizace, jakékoliv. Takže uh, tak, jako to bylo, v, jak, jak to bylo v té třetí říši, ono to chvilku samozřejmě trvá, než ten, než ten prostor politický, mediální a, a, a veřejný vyčistíš. Takže mu se to už v podstatě povedlo, vyhnal tam a veškerá nezávislá média, nebo je zlikvidoval, lidi poslal na siběř, nebo je pozabíjel uh, a a dneska to, co on řekne, tak k tomu není žádná oponentura v zásadě. Vlastně je, vlastně je, protože je k němu oponentura, která ještě tvrdší než to, co říká on. Takže, takže on je vlastně potom ten umírněnější. A, a takže když se včera porednávalo v Dumě, si teda uznat ty dvě, ty dvě separatistické republiky, tak oponentura k tomu byla taková, že by se, měla uznat, že by se měly uznat ty státy, kvazistáty, ne v těch hranicích, jak jsou vyhlášeny těma separatistama, ale v hranicích celých těch, celé té Dombask, toho, toho, regionu, kde, oni, kde ty republiky nejsou ve 100%. Jo? Prostě. mimochodem, víš, kdo byl první, kdo uznal uh, tu Luhanskou a Doněckou republiku nebo podpořil, to byl známý uh, revolucionář z začátku 80. let z Nicaraguji Daniel Ortega. Ano, ano, pak ještě nějaký ostrovy v Tichomoří. Který, který řekl, že to je to nejlepší. A já jsem si uvědomil, ten, ten chlap už uh, uh, přes 40 let prostě bojuje pořád za, za stejný prostě ideje a pořád na stejné straně. No to, tak No si nic. ho vychovali tam růsobě. Takže, já jsem, docela, takže já jsem docela rád... Ještě, ještě, ještě k, tomu, jo. K, to, k, třetí, k tomu srovnání s tou třetí říší. Tam je ještě jedna důležitá věc, jo. že uh, ne, že on se tak chová, ale zajímavý je a pro mě teda tragický, že ten západ se chová vlastně taky podobně, jak se choval v těch 30. letech. E, protože vůči nám, protože v té době nebylo žádný NATO, že jo, měli jsme sice nějaký smlouvy spojenecky s Francií, a Francie měla spojeneckou smlouvu s Británií, takže ten, kdo by nám měl tenkrát pomoct, byla Francie. A pokud by nám pomohla Francie, teprve potom by se připojila i Británie, což se samozřejmě nestalo. E, ale tam je zajímavé, co se dělo předtím, jo? jako leta předtím. Protože to Československo, prvorepublikové, samozřejmě jako cítilo ten tlak toho Německa nacistického, jako ve všech směrech, jako hospodářsky, viděli jak zbrojej, viděli ty nepokoje v těch sudetech, jako velmi podobný mimochodem tomu, co se dělo na tom Donbase. Pochopitelně i ta československá vláda, ačkoliv to neradi slyšíme, se chovala jako taky neúplně konstruktivně vůči těm Němcům jako československým, čímž jako ne, moc nepřispívala k tomu, aby se ta situace vyřešila. Pochopitelně v okamžiku, kdy tam Henlein začal stupňovat uh, uh, tu extremistickou politiku, tak už to asi moc nešlo, ale, ale docházelo k těm konfliktům jak s Četníkama, tak víceméně s armádou v tom pohraničí. A ten Hitler všechno tohle v těch projevech jako akcentoval, úplně stejně jak ten Putin, zveličoval to a, a používal to proti nám, uh, úplně stejně jak to dělá ten Putin, to znamená nějakou rvačku někde v hospodě v Liberci, jako uh, v německých novinách a v německém rádiu, jako uh, uh, prezentoval jako vraždění prostě sudeckých bratrů, jako v, v československém pohraničí. Samozřejmě ve všech těch projevech, které mimochodem, to je docela zajímavá kniha, co, co u nás vyšla asi před deseti lety, jsou ty jeho předválečné projevy, které jsou jako dost poučné. A když si je dneska čteš a posloucháš Putina, tak tam tě to teda musí napadnout okamžitě. No a samozřejmě, atakováním Beneše a celé té demokratické politické garnitury, která tady vládla v Československu na konci třicátých let. A co je taky zajímavé, jak se chovali ti československí spojenci před válkou, a to je velmi podobný tomu, jak se chováme vlastně my, i když vlastně nejsme úplně spojenci Ukrajiny, třeba o v otázce zbraní a vyzbrojování. My dneska vedeme diskuze o tom, jestli jako tam poslat nějaký dělostřelecký granáty nebo já nevím, prostě nějak, jakoukoliv výzbroj té Ukrajině, aby se mohla případné invazi jako bránit. A my jsme v těch 30. letech, teď myslím my jako Československo, řešili úplně stejný problém. Jo. Byl o to horší, že se týkal našich faktických spojenců v té době. Jako Francie ani Británie jako nebyla úplně ochotná nám dodávat nejmodernější vojenskou techniku. Dokonce nebyla ochotná nám dávat ani, prodávat ani licence na některé technologie. Proto my jsme měli takové problémy na konci 30. let, jako s výrobou letadel. Přece Francouzi nám nechtěli prodat licence na některé svoje, uh, svoje letadla nebo na výrobu motorů. Předtím nechtěli v uvozovkách provokovat to Německo. Yeah, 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 yeah. A, a my se chováme úplně stejně dneska, Jo. My tady, my tady vedeme úplně nesmyslné diskuze o tom, až na čestné výjimky, uh, jako jestli vůbec prodávat zbraně, dodávat zbraně na Ukrajinu a jaký. Uh, posloucháme prostě hlouposti jako pátých kolon o tom, že nevíme, jak se ty zbraně budou používat a tak. Uh, nebo, nebo, nebo alibistické, alibistické prohlášení, které třeba jsem slyšel od pana Bžocha, s ano, což je stínový ministr zahraničí, což je, opravdu, ano. což je opravdu velmi stínový ministr, který, který samozřejmě vyzýval k tomu, aby jsme tam neposílali zbraně, aby se ta situace neeskalovala, což mi přijde úplně úplně absurdní situaci, kdy na hranici Ukrajiny je 200 000 jako plně vyzbrojených jako Rusů. Tak my se tady dohadujeme o těchto věcech. Takže v tomto směru je to velmi podobný. A, a, a ne, že, ne, že Putin se chová podobně, jako se chovali nacisti před Michovem. Ale dokonce i ten západ včetně nás se chová velmi podobně tomu, jak se choval ten západ hmm, jako hmm, před hmm. rokem 1938. jsme tady mluvili, o, že naše podcasty začaly dvěma díly o Vrběticemi, tak Vrbětice vyvrcholily tím, že ruská ambasáda je dneska prázdná, což není špatný a musí své operace středoevropské převést do jiné země. Ale to jenom, to jenom na úvod. Když jsme sem šli, tak tady Máťa mě citoval, někde četl na internetu prohlášení nějakého regionálního politika ODS Karlových varů, že jenom prosím si Putina nerozlobit, protože je náš důležitý obchodní partner. Tak Není. Na, na to, bych, na to Není. bych nám něco řekl. Jenom obecně o Evropě. Protože ta hospodářská síla vždycky kdo má tu hospodářskou sílu, tak samozřejmě má i tu vojenskou a má ten větší klacek. A Evropa, jenom Evropa, je tři a má více obyvatel než Rusko a má 10 desetkrát vyšší HDP než Rusko. EU tam vyváží 8%, 5% svého exportu, zatímco Rusko do Evropské unie 37%. Čili jednoznačně ono je, má mít zájem teoreticky na tom, na dobrých vztazích. Dále, ruské investice do EU jsou jenom 2% z celkového objemu investic, takže pokud o ně přijdeme, zase se tolik nestane. Zatímco investice z Evropské unie do Ruska jsou 75% přímých zahraničních investic. A u Česka je to ještě zajímavější. Česko v tom roce 2019, to je předcovidový rok, tak vyvezlo do Ruska za, osu, za 80 miliard korun a přivezlo za 137 miliard korun. A z těch 130 miliard korun je asi 90% ropa a zemní plyn. Jo. A teď, kolik jsme vyvezli, do, čili do Ruska jsme vyváži, vyvážíme 80 miliard a do Německa 1,5 bilionu na Slovensko 350 miliard za 350 miliard korun do Polska 275 miliard korun. Takže zase na tomhle je vidět, že nějaký 2% našeho vývozu do Ruska jsou absolutně mizivá částka a my se přece nemáme hrbit kvůli tomu, kvůli naše představě nebo představě některých lidí Ruska jako nějakého našeho odbytiště, významného trhu, něco. který rozhoduje o tom, jak se budeme mít. Jasně. Jako, to my, my, jako Evropská unie, rozhodujeme o tom, jak se bude mít Rusko. Jo. A závěr tady tohle bych asi řekl. Eh, eh, Rusům se podařilo vytvořit fantastický dojem, že jsou nějaká silná hospodářská velmoc. Jo. Ale je to tak, jak řekl bývalý minister zahraničí a šéf KGB Evgeni Primakov, že Rusko nemusí být milováno, ale musí z něho jít strach. Oni prostě jejich zdrojem, jejich síly je vytváření tohle strachu přes nějaký jaderný zbraně, ale rozhodně to není ekonomika, rozhodně to není reálná síla. Jo. Je to horní volta s atomovou bombou. No, nějak tak asi. Jo. No, ale, ale... Takže jenom, jenom pro představu, protože tahle ta představa se tady šíří, že dojde prostě ke katastrofě, když nebudeme moc něco vyvážet do Ruska, ale ve skutečnosti se tam vyváží dobře. Některé průmyslové celky, hlavně škoda mladá Boleslav, tam vyváží váží věci, ale eh, jako globálně jo, to je úplně podřadný eh, exportní partner náš a eh, jeho ekonomická síla je strašně nízká. Jo. Takže jenom, abychom znali tyhle ty eh, základní parametry. No, já jsem, si, já jsem si tady udělal takovou poznámku k tomu, aby, když se budeme bavit o tom, co, co, kdo, co kdo v té situaci říká, co říkal před, před včerejším prohlášením Putina a pak bude taky dobré sledovat, co budou říkat ti lidi teď. Protože uh, samozřejmě ten projev toho Putina a jeho obsah, a dikce, a názvosloví sloví toho, toho projevu. Uh, a, a, násled, a následné činy, to znamená uznání těch, těch dvou odtržených republik a, a, a větí a ruské armády na, na území Ukrajiny. Uh, je, je je určitým zlomovým okamžikem v té, v té situace kolem Ukrajiny. Jo. A já jsem si, vždycky, já si u toho vždycky vzpomenu na, takovou, na, tak, na takový pravidlo, že před takovým zlomovým okamžikem, a teď je jedno, jestli to je vypuknutí války, nebo je to jenom to, co udělal teďka Putin, že vlastně věde zatím bez střelby do, se, do nějakého separatistického území, na, ale na území cizího jeho státu, jehož hranice on se zabázal jako garantovat, tak takové situace, jako je válka nebo vypuknutí toho konfliktu, vždycky jako zostří a zjednoduší to vnímání těch aktérů. Jo. Že lidi, kteří do, dejme tomu, Mnichova, nebo do pro, včerejšího projevu Putina, mohli vypadat jako pomílení a a do Ale Měchova 38, myslíš? Do Michova 38, anebo do včerejšího projevu, nebo do větí ruské armády na Ukrajinu včera v noci. Můžou ti lidi vypadat jako pomílení, nebo můžou vypadat jako, jako lidi s jiným názorem, jak, jak oni rádi říkají, nebo s jiným pohledem na tu situaci. Tak potom samozřejmě v okamžiku, kdy se ty jako od sebe oddělí, tak se z těchto lidí prostě je jednoznačný, že jsou to prostě zráci jako kolaboranti a už se s nimi takhle musí jednat. Jo. Prostě v okamžiku, kdy ta situace se eskaluje, tak pak už je jasný, kdo je kdo. A já jsem si k tomu jako tady vytiskl jako dvě nebo tři jako vyjádření z posledních dnů, které jsou všechny teda před tím projevem Putina. Jeden z nich je výstup Václava Klauze a Institutu a jeho institutu Václava Klauze, který vyšel někdy minulý týden 14. února, který, který oni vydali v době, kdy už teda kolem ukrajinských hranic bylo 200 tisíc ruských vojáků a byli v Bělorusku a eskaloval se ten, se ten konflikt a ten tlak a bylo to v době, kdy prezident Zeman dával to vyjádření o tom, že žádná válka a konflikt nebudou a že situace kolem Ukrajiny je další blamáží CIA, čímž jenom potvrdil to, jak je nekompetentní a nebo je prostě úplný kolaborant. Ale překvapilo mě to, to vyjádření Václava Klauze, který se ač obvinován vždycky z toho, že, že je pro tak se tady v těch konfliktních okamžicích jako choval celkem zdrženlivě. Jako jo. Nebyl prostě nijak, Neeskaloval tu situaci. Já z ničeho nic prostě vydal 14. února tady to prohlášení, nebo ten dopis, který je vlastně dopisem českému premiérovi Fialovi, a který má v sobě jako několik dost zajímavých věd, které bych ani od Václava Klauze, ani od IVK jako, jako nečekal, že je napíšou takhle otevřeně. Jo. Že používají třeba věty, že probíhající vojenská eskalace ohrožuje celou Evropu, včetně České republiky, aniž by kdekoliv v tom, v tom, v tom textu napsal, kdo ji ohrožuje. Já to znamená, on říká, ta eskalace, jako imaginární eskalace, eh, ohrožuje Evropu a Českou republiku. Jo. Eh, což je přesně to, co říká ta Moskva. Nějaká eskalace nás nutí někde zasáhnout, a ten Klaus prostě ale neřekne, kdo je tím eskalát, kdo, kdo, kdo tu situaci eskaluje. Vyhne se tomu, aby řekl, že ji eskaluje Rusko, protože nikdo jiný neeskaluje. Jako pokud by chtěl říct, že ji eskalujeme my, tak opravdu je blázen. Jako jo. To znamená, jako na jedné straně... Čili eskalace vyhrocování. No tak, jasně, no. na jedné straně říká, jako není to hezký, co se tam děje, ale vyhne se tomu, aby řekl, že to je ale Rusko a Putin, kdo tohle dělá. A... Uh, pak používá úplně totožné formulace, jaké používá jako Kreml, jako třeba na válku mezi Ukrajinou v závorce v zastoupení USA, což je slovník jako Brežněvovského sovětského svazu. Jako jo. Mimo jiné, těsně před okupací Československa v roce 68, jako kdy tady kdy pouštěli v ruské televizi jako fotka, obrázky o tom, jak se tady už připravují americké vojska na to, aby vstoupili do Prahy. Jako jo. Tak to jsou přesně tyhle věty. Jo. Pak je zajímavý, že spousta těchto lidí uh, používá jednu stejnou formulaci, uh, která, má, která nás má, nás jako Západ, jako odstrašit od toho, aby jsme se do toho jako jakýmkoliv způsobem angažovali. Stejně jako to dělali uh, ti nacisti před Nichovem, kdy dělali ty vojenské přehlídky a strašili ten západ, že prostě pojďte to zkusit, my jsme prostě strašně silní. Tak uh, je zajímavý, že během několika málo dnů jsem tuhle jednu stejnou formulaci slyšel od dvou lidí, povídej, povídej, povídej. od dvou lidí, uh, kteří by teoreticky spolu neměli mít nic společného. Jo. A to je, že to není počítačová hra to, co se děje na Ukrajině, není počítačová hra. A řekli, řekli v dopise tady Václav Klaus a v, v neděli řekne v televizi poslanec SPD Kobza, několikrát ji zopakuje. Ať si jako všichni uvědomíme, my gaučoví válečníci, že to, co se tam děje, není počítačová hra. Je zajímavý, že ke stejným formulacím dochází Václav Klaus, poslanec SPD Kobza a kremelský mluvčí. Jako jo. Uh, Další je, že Václav Klaus v tom dopise premiérovi, který teda Fiala odbyl nějakým jako prohlášením v podstatě výsměšným, že Rusko sleduje nějaké vlastní zájmy v tom konfliktu a, a, ty kon, a ty zájmy nejsou totožné s ostatními účastníky konfliktu a že obavy Ruska, nevím teda z čeho, jsou legitimní, čímž jako pokrývá to, co ten Putin dělá, Václav Klaus a je třeba je brát vážně a že bez Ruska a na jeho úkor nelze dnešní konflikt vyřešit. Jako, jak na jeho úkor? Jako někdo zabírá jako Rusku nějaký území nebo ho něčem omezuje? Nebo co se jako děje Rusku? Rusko včera vylo jako přes hranice Ukrajiny a Václav Klaus tady jako formuluje větu, že se něco děje na úkor Ruska. Jo? A, a to přesně říká jako Vladimir Putin. Vladimir Putin prostě všechno, co říká, fakticky je jako zabalené, zabalené, do různých věd to, že on chce být prostě mocností, chce být u toho stolu a chce, aby se s ním jednalo. Úplně stejně, jako to v minulosti prostě dělal jako Saddam Hussein nebo, nebo Kim. Jako jo. Jako, proč Václav Klaus tyhle věci říká? Jako jo. A, a, pak to vystupňuje tady, tady, tady to svoje prohlášení a říká, že odmítá Václav Klaus odmítá jako zapojovat Českou republiku do vojenské eskalace toho konfliktu a dodávat zbraně jako na Ukrajinu. Což je mimochodem přesně to, co, co říkali o, Česko, o Československu jako před nichovem. Přesně tohle: neprovokujte Hitlera, prostě uh, nepomáhajte jim, prostě, uh, ne, to se nějak vyřeší jo. A, a, a zaráží mě to prostě od člověka který leta leta, jako opírá svoje veřejná prohlášení k naší zahraniční politice, o neustále vtahování jako se německé otázky do české vnitro, vnitř, vnitřní politiky. A pak se chová úplně stejně, úplně stejně se chová jako Hele, já jsem k tomu chtěl dospět, protože jak jsem tady na úvod řekl, měli bychom si to rozebrat, my jsme teď začali úplně zezadu, ale ta ruská otázka je i česko-českou otázkou, protože to. kdybych to měl vzít jenom za, nebudu brát to 19. století, to už jsme tady kdysi rozebírali, takové ten naivní, naivní slavné nofilství, který, který bylo, Založeno na tom, že jsme si vybájili nějakou podobu Ruska, které nikdy neexistovalo ani v té době. A když vezmeme jenom posledních sto let, tak tradičně taková ty proruské postoje měly, měly samozřejmě, byla to levice, která v tom viděla v tom Rusku nebo v tom komunistickém Rusku skvělý model života, všechno bylo znárodněné, centrálně plánované. Ve skutečnosti. Rusové, nebo tedy se to jmenovalo Sovětský svaz od toho roku 20 do roku 89 dělali typicky carskou velmocenskou politiku založenou na rozšiřování území, síti agentů tajné služby, ať už KGB nebo GRU. A dařilo se jim vytvářet si ideové spolupracovníky. V Česku byli nejvýznamnější bratři Fierlingerové nebo Ludvík Svoboda. Z jejich pomocí bylo jich samozřejmě tisíce, dělali v roce 1948 převrat. Jo. Pak tady měli svoje různé centrály, jako Mezinárodní svaz studentstva, mimochodem jeho poslední šéf dnes kandiduje na prezidenta, to je ten Josef Skála, ten ano. u nás v Česku. Místo předseda, Pak mě tady mě byla mě vymyslí, Místo Vysoká předseda. škola 17. listopadu a tak dále, všechno centrály ruské tajné služby KGB. No a Navazující pak... na komunistickou internacionálnost ano, ano. těch 30 a, a pak 20 přišel 20. rok 68 což byl šok pro celou jednu generaci a nejenom dekomunistů, ne těm to bylo jasné, ale i hlavně komunistů a zdálo se, že ta ruská stopa je jednou jako, že ta ruská otázka, jako česko-česká otázka je jednou provždy vyřešena, že tam to těm lidem došlo, že ty tanky na ulicích Prahy, Liberce, Brna a dalších měst, že to je prostě odpověď, o co tady vždycky vlastně Rusku šlo. Ale... Že to je prostě nepřekonatelný argument. jo, jo, jo. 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 No ale já někdy, ono to trvalo nějakou dobu, kdy to tak bylo, ale někdy zhruba od finanční krize 2008 cít, jsem začal cítit obrovský vzestup proruských nálad. Jo. První taková velká akce byla hnutí nezákladnám, kterou taky podporovali rusové. Tam se zjednotila jako ta tradiční a mladá levice, pak... Někdy kolem roku 2010 jsem začal vnímat obrovský stup Ruska do vnitřní záležitosti a oblivňování těmi hybridními prostředky, kdy najednou tedy vzniklo 15-20 webových časopisů, v téhle, že začali prostě ovládat tu digitální sféru a... Jako by se prosadil znovu takový ten narrativ jako dobré Rusko, Slovánc, versus Slovanské, Slovanské, dobré, dobré Slovanské, Ruské, uh, versus, versus prohnilý západ. Jo. A, na, a najednou germáncké. jsem tam začal cítit jako ten nový narrativ a to bylo: podívejte, Putin, co řekne, udělá. Ta síla toho Putina, přitomž ta ekonomická výkonnost té země, tomu vůbec neodpovídala. A do protikladu kladli tu žvanírnu parlamentu a tu strašnou korupci. Tu žvanírnu demokracie. Ano. A tu, tu strašnou korupci, která ve skutečnosti s Ruskem se vůbec nedala samozřejmě srovnat. Ale pořád to bylo, ty proruské servery tam šířily, bylo to, musím dělá, říct, že děláno velmi dobře, protože oni šířili různé jako konspirační teorie, nebyl to přímý jako taková ta, takové to žvanění zdob komunismu, ale bylo to, bylo to děláno, mělo to, mělo to prostě, bylo to promyšlený. No a ten zlom podle mě byl, když, s, když Miloš Zeman byl zvolen prezidentem poprvé, to bylo v roce 2013, tehdy měl podporu sponzorů zbrojařských firm obchodující s Ruskem typu pana Stranada, což byl největší sponzor, pak jeho poradce šéf české pobočky Lukoilu Martin Nejedlý, dřívější pravá ruka Miroslava Šloufak, ten, jak jsme tady o tom kdysi mluvili, měl tu svou slavnou firmu Slávie, taky zbohatl s východem. Co chodí s mobilem s Putinem na obalu. Že? Tak, tak, tak. No a ten rok 2013, kdy se Miloš Zeman stal, pak to stal prezidentem blok, pak to generál zbytek, že jo. jo taky obchodující jo, z Ruska. Jo, jo. Eh, tak eh, tam už to tehdy začalo, že tři čtvrtě roku po svým zvolení, jako jediný z demokratických prezidentů, se objevil na eh, eh, Olympiádě v Soči. A na přehlídce v Moskvě. Potom za rok na to zase jako v květnu 2015 jako jediný západní státník na 70. výročí konce války v Moskvě. No a pak tam zajímavý, zajímavý obrat. Když po Soči začala okupace Krymu, tak Zeman to odsoudil a řekl, že je to po jako podobná okupace jako v Československu v 68. Ale to trvalo jenom několik dní. Než, se, než dostal noty. Právě, a nastal podobně. velký obrat. A kde to začal připodobňovat ke Kosovu, které bylo vlastně taky odtrženo od Jugoslávie a že by chtěl stejný metr jo, na Kosovo i na Krym. Na dvojí metr jsme tady měli pořád. A a pak hned řekl, že nevěří, že nějaké jednotky Putin na Donbass poslal. Já doufám, že tomu už dneska věří. Ne, jo. nevěří, nevěří. tím, <laughs> zatímco tady natáčíme, tak se Miloš Zeman vyjádřil. A pak řekl. Jestli chcete, tedy samozřejmě prostřednictvím občáčka, který v tuto chvíli dal na Twitter. Miloš Zeman konstatuje, že vstup ruských vojsk na území separatistické Doněcké a Luhanské lidové republiky zvyšuje riziko vojenského konfliktu a snižuje naději na diplomatické řešení. Tak to, to je takový diplomatický vyjádření. Ne počkej, počkej, tak řekněme, co řekl. Nebo co neřekl. Neřekl, že překročili hranice Ukrajiny, které všichni uznávají, včetně Ruska. A že překročil hranice Ukrajiny, které Rusko eh, eh, dohodama v Budapešti se, se zavázalo garantovat. To neřekl pan prezident. Dobře, ale, ale už v tom roce 2014, rozumíš, že nevěří, že nějaké jednotky Putin na Donbas poslali. Je to zrádce, prostě. No, ale ale ten, rok, ten rok 2014 opravdu byl zlomový, protože. Eh, to byla řada, řada prohlášení tohohle tohodle typu. On samozřejmě si našel další hračku, když Západ dal na rusko sankce, tak si v roce 2015 našel tu hračku v podobě Číny, kde jak tam s tím krtečkem jel a řekl, že se tam učí jet stabilizovat společnost. Ale co ještě začal mezi tím dělat, co nikdy předtím nedělal, je, že začal jako jeden z mála politiků u nás a v Evropě pravidelně chodit s tou svatořskou stuhou na klopě. To, je ta to ani nevím. To je ta černo-oranžová stuha, což je, uh, to je navázání na, to bylo součástí carského nějakého vyznamenání, svatého Jiří, a uh, sovětský svat se dlouho nepoužíval, pak to obnovil za druhé světové války, pak zase dlouho nic a pak se to vrátilo do podoby Té ruské propagandy, toho putinovského Ruska, jako symbol toho té toho, sovětské a ruské expanze, sice s odvoláváním na to, že to je vzpomínka na, na oběti, na hrdiny z druhé světové války, ale dneska to je jednoznačný symbol toho putinovského Ruska, toho expanzivního, putinovského, asertivního Ruska. A není moc lidí, kteří by tohle si na tu klopu dali kromě pana Foldiny a podobných lidí. A jediní dva politici, které jsem s tím viděl a které jsem jako kdysi dávno považoval za demokratické politiky, jsou Václav Klaus a Miloš Zeman. Ten to nosil taky Klaus? No ano, dokonce je fotka, kde to společně se tam objímají a mají oba dva ty obrovský svatojířský jako uh, stuhy, což je, což je opravdu jako mediální symbol putinovské imperiální politiky a po včerejším projevu Vladimira Putina a po tom, co, co ruské, ruská armáda překročila ukrajinské hranice, já bych to už dneska považoval ode dneška dál, je nošení svatořské stuhy pro mě stejný jako hajlování prostě po Mnichovu po, po v Čechách. Je to stejný. Prostě ten, kdo nosí prostě stuhu, se hlásí k imperiální politice Vladimira Putina a je to stejný, jako, když se něk, jako kdyby někdo po Pomnichovu po uh, jako chodil po Praze a hajloval. Je to no. úplně stejný. Ještě k tomu Zemanovi. Já jsem tady popsal ten uh, jeho sklus od toho, kdy odsoudil okupaci Krymu až... Uh, Až po ten rok 2015, kdy tam začal, začal jezdit a, a vlastně všechno odvolal. A pak další zlom byl rok 2016, kdy začal nahlas mluvit o referendum vystoupení z Evropské unie a následně Bražňevovu doktrínu omezené suverenity. To byla taková doktrína jednoho z posledních velkých ruských nebo sovětských vládců, který řekl, že když je ohrožena socialismus v jedné zemi, tak ostatní socialistické země mají právo v intervenovat v té zemi na obranu socialismu. Ten svůj oblíbený režim, ano, to byl, to byl vlastně hlavní ideologický pod zdůvodnění té invaze do Československa v roce 68. Může to A on to přirovná, přirovná k fungování EU a já myslím, že tam došel, do, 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 došlo k legitimování zájmu Ruska v očích jeho voličů. A Proto, protože Putin něco, říká to samý přece, jestli, že? ten rok, jestli něco se zlomilo, tak to bylo za mě rok 2016, protože tam se z toho vlastně příběhu, narrativu o Novém Rusku vlastně stala jakoby legitimní součást eh, eh, dejme tomu, eh, jak to nazvat, názorů Českého prezidenta. České, no, nejenom českého prezidenta, ale i jeho voličů. Jo. No, ale jenom, jenom, no. K tomu, k tomu, jenom k tomu krátce řeknu. Jo. Uh, z, z, on sice řekl tenkrát, že jako referendum, proč ne, že jo. Ale řekl v něm, že by hlasoval pro členství. Ano, ano. ano. Tak. A já jen, jenom ti chci říct, proč to jako říká a čeho součástí to je. Jo. Ta, ten hybridní způsob boje toho Ruska a teď tím nemyslím jako v onlineu, jako obecně. Prostě jakým způsobem oni, jakým on, jakým způsobem oni se snaží ty země svého zájmu, třeba východní Evropu, jakým způsobem oni se snaží proti ním hybridně bojovat. A vlastně používají pořád stejnej, pořád stejný model. To znamená vytvářením takových, uchopováním takových témat v té společnosti, které tu společnost maximálně rozdělují. To znamená polarizující témata, které rozdělají tu společnost na, na dvě části, z nichž jednu část oni se potom snaží jako získat na svoji stranu, protože zastávají stejný, tem, podporují stejný témata a potom využívají ty stejné lidi k tomu, že oni podporují obecně tu politiku toho Ruska. Jo. A za posledních, já nevím, 10 nebo 15 let, no 10 let, vidíme, vidíme jako na sebe navazující podobné modely boje uh, té hybridní ruské propagandy, kdy jenom vezmu ty nej, ty nejsilnější, které si všichni budeme pamatovat, uh, a to je Brexit, kde toho výrazným způsobem využila ruská propaganda. Uh, ruský vlivové skupiny v Británii, ruský peníze v Británii k tomu, aby rozdělili tu britskou společnost do maximální možné míry a ve výsledku, aby ji poškodili. Nasledoval, nasledovalo zvolení první kampaně Trumpa, která byla velmi podobná a používala stejnou technologii, Počkej, až... počkej, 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 uh, celý to vyšetřování týkající se vztahu Trumpa, ne, já, ale to je důležité. říct, týkající se t, vztahu Trumpa k Rusku, který o tom na něj vytáhl, ale já o něm to musím mluvit, protože to je důležité, který na něj vytáhl dnešní uh, poradce Bidena pro otázky národní bezpečnosti, tak při nezávislém vyšetřování se ukázalo, že ve všech ohledech uh, bylo, bylo vyfabulovaný jo, a že tam žádný jako vazby nebyly ale o tom já nemluvím. Já mluvím žádný. o hybridní válce <laughs> Ruska v tom, jak to používali. Zná vstupovali do těch, do těch diskuzních skupin na Facebooku, vytvářeli ty Facebookové skupiny, posílali tam agenty, které potom Rusi pochytali a poslali je pryč, snažili se... Pro, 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 proniknout do Národní asociace pro zbraně, kde prostě chytli tu nejznámější ruskou agentku a kde dělali přesně tyhle věci. Ale to, jako tohle, tohle, jako... Dělají, tohle dělají ve všech zemích. Ano, a dělají ano. to v posledních 150 a v, letech. A vy o tom já mluvím, proto říkám, že řeknu ty nejznámější případy, kde se oni angažovali a je úplně jedno, jestli Trump věděl nebo nevěděl. Oni tu, tu propagandu tam používali, aby tu společnost rozdělili. Říkám ještě jednou. Jo. Eh, Rusové tohle dělají 150 ano, let. Ty, ano. ty formy, můžeme si o tom říct, ty formy eh, se vyvíjely, byly různé v návaznosti ano. na technologii té doby, ale ne, nerad bych, aby neříkám... tady bylo řečeno, že, že eh, referendum v referendum v. Ve Velké Británii o odstoupení z Evropské unie prostě rozhodli rusové. To já to neříkám. Já jenom no, říkám, že to využili, výrazně se v tom angažovali, narvali do toho obrovské množství peněz svých lidí a, a elektronického boje k tomu, aby to prostě podpořili a tu společnost ještě víc rozdělili. O tom já mluvím. Já neříkám, že, že otázka britského referenda předtím neexistovala. Existovala desítky let. Ale prostě ruský peníze, ruský troly farmy, ruský fungování v onlineu a ruští agenti toho zneužili, jako vždycky to takhle dělají. Oni nejsou schopni ten problém jako vytvořit. Oni ho prostě jenom extremizují a snaží se ten problém využít tomu, aby to společně rozdělili. Využili k tomu Brexit, využili k tomu volby Trumpa, využili k tomu uprchlickou krizi, jednoznačně. Prostě to jsou miliony prostě řetězových mailů, které se týkají přesně těchto tří témat, které všechny generuje ruská propaganda. A co ne, je... Tak to, pojď, jenom tady k tomu, to můžu jenom potvrdit, že když jsme tady mluvili v roce 68, tak přesně tímto způsobem oddělovali vlastně jednotu těch českých reformátorů, tehdejších komunistických, kteří chtějí reformovat ten systém a oni do nich vrazili, vrazili Nejednotu tím, že začali podporovat jednostranně Slováky a jejich, dejme tomu, národní ano, aspirace. No tak. aby, a aby tu pro-demokratickou frontu tak. rozdělili. Jo? A najdou si potom idioty, idioty typu Faráže, idioty typu Johnsona, idioty typu Trumpa, kteří o tom ani nemusí vědět, a oni nekomunikují s něma, oni komunikují s jejich voličema a s obyvatelama těch zemí. A jejich jediným smyslem je, aby tu společnost rozdělili a jedou ten narrativ. Nemusíte věřit nám, stačí, když nebudete věřit nikomu. Dobře, dobře, ale te, Do spa pojďme, proč pojďme to říkám? řekli jsme, proč řekli, proč to říkám je pojďme k česko-české české ano, problematice, ano, protože české problematice. o tomhle bychom, Bohužíc. s tebou jsem schopen diskutovat hodinu a jsem ti schopen ukázat ty proporce. Tak. Když to takhle řekneme, tak Řeknu, tady, chci tady, chci tady referendum o vystoupení z EU vypadá v, v Anglii, jakože žádná nezvládnutá migrace neexistovala a že jsou tu jenom rusové, kteří nějak jako vyštengrujou část Obyvatelstva to se nikdo neříká. To No ale pojďme se teda. A ty vy... sám to potvrdiš, tohle oni nikdy nedělají. Oni vždycky vezmou nějaký problém, který v té společnosti je, soustředí se na něj obrovskou silou a penězma a nafouknou ten problém do absurdních obrovských rozměrů. Jako. Migrace tady byla vždycky předtím a bude tady vždycky v budoucnosti. Jako oni ten problém prostě nafoukli a tak to prostě je. Stejně jako po, po revoluci Přesně podporovali morabistické hnutí Přesně aby tak. destabilizovali Přesně situaci tak. A v já České chci republice. K česko českému problému. Takže řekl jsem tady tyhle, tyhle tři historky, které známe, Brexit, Trump, uprchlíci a dostanu se k českému problému. A pak přišli v posledním roce k tomu, že si našli problém covidu, očkování a těchto věcí, pochopili jejich analytici, že tohle je problém, který to společnost rozděluje, a soustředili se na to. A dneska, po roce, kdy prostě fungují organizace typu Chci na jedno, které se soustředí jenom na to, aby rozdělili tu společnost na, te, na tom covidovém tématu, tak najednou tahle organizace, která celou dobu se zabývala jenom chráníme prostě podnikatele, živnostníky, nechceme omezení, bojujeme za svobodu a tady tyhle prostě keci, jako, pak přišli s těma šibenicema. Což v... nebyly tehdy keci, jo? Což, pak, přišli což byly s pak přišli s šibenicema, ale to já přece říkám celou dobu. Jo. Oni existují, v každé společnosti existují problémy, ale řešejí se nějakým způsobem. Rusové našli způsob, jak ty demokratické státy rozdělovat a destabilizovat tím, že jakýkoliv problém v té společnosti je a každá společnost má desítky problémů, tak se na něj soustředějí, najdou si tam lidi, se kterými spolupracují, nebo tam nějaký pošlou, investují do toho obrovský peníze, použijou na to svoje média a ten problém eskalují do absurdních rozměrů, s pomocí užitečných idiotů v těch zemích ale počkej hele o bochypl chci, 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 pes chci budeme budeme mluvit a ne, já bych bude, já rád já tom mluvit, mluvit teď Já bych to chci rád chci říct, o to tom ale chci ale ty ty dvě ty, věty které, strašně, které, tam, které tam prostě ty, řekli jako ne ze všeobecně ne ne ze já ti přečtu jejich ty prohlášení ty strašně ze všeobecně protože to vede poslouchej ten tvůj způsob myšlení ano vede k tomu že by pak každý vlastně opačný názor byl byl automaticky pronusky ne ne ježíš maria poslouchej mě já ti to přečtu mě to být, ne, Řeknu dvě věty. Ne, snažte ne být dvě věty. konkrétní ne, a ne ze Dvě věty. Snažte být dvě věty. konkrétní no, a držte tématu. No, dvě věty. No, tak, tak, tady ti náckové z toho chcipl pes se vyjádřili k Ukrajině těmato větama. USA se, svých, se svým dolarem potřebující, potřebují válku. To je brežněvovská ruská propaganda. To nemá s covidem nic společného. Ale já to neříkám. To jsou věty, které používá prostě <laughs> ruská propaganda. Další věta. Genocidě v, v separatistických republikách, yeah. mu nakonec nic jiného než zasáhnout nezbyde. To je podpora Putina a jeho války na Ukrajině. A jo? No o tom jsem se chtěl bavit, tak v klidu. Tak. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz, tím napřímo podpoříte naši tvorbu. Získáte možnost klást autorům otázky a v budoucnu si odemknete celou řadu unikátních bonusů, přednostní nákup stupenek na akce a přístup k exkluzivnímu merči. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.